bolševik zlobil, ale my už jsme na to srali. Byla to romantika, pak to tvrdlo. Když přijdeš v Praze za někým a řekneš mu, že přijede kapela z České Lípy, tak úplně z toho teda není jako. Já jsem ho prostě uhnala. My jsme měli prostě svůj svět. Kouři jsme tráva souložili. Drogy tu byly a bylo jich tu hodně. Užívali jsme lecos. Tenkrát to zkoušel každý. A jestli mi někdo říká, že ne, tak si lžu, že sám sobě do huby. Píchala jsem si drogy úplně každý den. Ne, že bych byl nevěrný, ale ta doba byla náročná. Podej mi kučíla, já ho podříznu. Co tam můžeš dělat, tak si prostě obarví červený čír a jdeš dělat nějaký prostě vláne. Tak my jsme šli tou cestou toho Androše, no. Ten ráž nezaručoval, že člověk ještě nikdy ho uvidí. Díky, díky, jo, pohoda.